Takže zdravím všichni, já jsem Mugi, vítám vás po hrozně dlouhý době u dalšího videa a tentokrát to je bohužel informačka. Tak a v dnešní informačce bych chtěl pokecat hlavně o pauze, co se dělo, proč se dělo, co se bude dít a jaký jsou celkově novinky za tu dobu. Asi první věc, kvůli který jsem nemohl natáčet, bylo to, že nás naši skvělí poskytovatelé Wi-Fi odpojili na pár hodinek a potom mi kvůli tomu nějakým záhadným, úplně totálně ilumináckým záhadem nešla Wi-Fi na kompu. Takže to jsem musela všechno opravit, což dlouho trvalo všechno. A potom jsem byl na týdenním lyžáku se školou, který jsem si teda opravdu maximálně užil. Dával jsem si toho nějaký fotky na Instagram, takže si nezapomeňte kouknout, protože Instagram máte v popisku. Mimochodem strašně jsem si ho oblíbil, teďka tam dávám cca jednu fotku denně, což je, opravdu je skvělej. Takže mě tam nezapomeňte kouknout follow a taky se tam dozvíte nějaký ty novinky. Když už jsme teda u těch novinek, tak taky bych chtěl teda říct, že já jsem si založil facebookovou stránku, fanpage prostě, máte ji taky v popisku, nezapomeňte si tam mrknout. Na facebooku, který jsem měl doteďka, tak tam ještě, tam mám samozřejmě, myslím, že nějaký 300 přátel, nebo jak to je, tak tam nic přijímat už nebudu, nebudu se ani nikoho mazat, ale zároveň nebudu nikoho přijímat. Už si z toho udělám takový trošinku víc osobní profil a vy teda, pokud se chcete dozvědět nějaký novinky nebo mi klidně napsat, všechno můžete přes můj fanpage, kterou máte v popisku. Jako další novinku tu mám teda to, že jsem si pořídil nový telefon Samsung Galaxy E5, odkaz na ně budete mít v popisku videa, je opravdu strašně super, doporučuju ho. A po té šunce, co jsem měl předtím, je to opravdu neskutečná změna. Hlavně je tam hodně dobrý foťák, takže samozřejmě s tím budou taky videa, které nebudou jenom o klešku, o hraní a o takovýchhle věcech. Chtěl bych zkusit natáčet i nějaký vlogy, případně teda Ask. A byl bych teda moc rád, kdybyste mi hodili nějakou otázečku na Ask, případně na facebookovou fanpage dám status, kam mi můžete psát otázky, můžete být samozřejmě i s tím videu. Protože bych v blízké době chtěl teda natočit nějaký ten další ask, protože ten minulý by měl opravdu úspěch a děkuji vám moc za to. Taky když jsem přišel z lyžáku, tak jsem koukal, vůbec jsem nenatáčel teďka poslední ty 2-3 týdny, za což se teda strašně omlouvám, ale stejně opravdu ty odběratelé furt naskakují, lajky, zhlédnutí, všechno naskakuje, za což vám strašně moc děkuju a sice to říkám vždycky po nějaký pauze, ale si to budu teďka, že se začnu natáčet aktivně. Takový to jedno, dvě videjka týdně určitě budou, to jako víc vám neslíbím, ale ani méně vám neslíbím. Pokud teda nebude nějaký zásadní problém, o kterém bych vám už řekl předem, ne jako teďka, tak by mělo být všechno v pohodě. No a tohle by bylo z týhle kratulinky informačky všechno, nezapomeňte se mrknout do popisku, protože tam máte důležitý odkazy jak na fanpage, tak na můj Ask a taky na Instagram a takovýhle. Takže se tam nezapomeňte mrknout, já se na vás těším. Já se na vás těším zase u další videa. Mějte se krásně a čau.